Dobrý den, já se zeptám účastníků, kteří jsou k nám připojeni online, jestli mě slyšíte a jestli vidíte prezentaci. Ano. Ano, ano, super, děkuji za potvrzení. Já vás vítám na dnešní další akci v rámci letošního Open Access Week na České zemědělské univerzitě. Vzhledem k tomu, že dnešní akce probíhá hybridní formou, tak si na úvod dovolím říct pár organizačních informací, hlavně pro ty, kteří jsou k nám připojeni online. Takže, chtěla bych vás požádat, abyste po dobu přednášky měli stlumený mikrofon. Nicméně, kdybyste chtěli cokoliv dodat, tak mám tady k dispozici skvělou asistentku, která sleduje chat a bude sledovat i vaše zvednuté ručičky právě v Teamsech. Takže klidně můžete zvednout ručičku, anebo klidně můžete napsat do chatu a ona mi dá vědět, že chcete něco říct, takže není problém. Co je určitě důležité zmínit, tak dnešní přednáška je nahrávána a bude následně zveřejněna na našich webových stránkách i s prezentací. Jak jsem zmiňovala, tak tato akce probíhá v rámci letošního Open Access Weeku na České zemědělské univerzitě. Jak vidíte na aktuálním snímku, tak jsme si pro vás připravili řadu různých dalších doplňujících akcí, takže teď už bývá jenom další akce na středu, nicméně si myslím, že bude hodně zajímavá, bude se právě týkat využívání otevřeně dostupných dat pro zjišťování vlastně a hodnocení kvality ekosystému. Takže určitě mohu doporučit a budeme moc rádi, když se k nám připojíte, ať už to, a teda vlastně nechtěla jsem říct, ať už to bude prezenční nebo online, ale zítřejší akce už probíhá jenom online, takže se k nám můžete připojit jenom online. A co je důležité zmínit, tak ta zítřejší akce bude probíhat v anglickém jazyce. Tak, dnes k tématu teda dnešní přednášky. Dneska nás čeká přednáška zaměřená na problematiku Open Access. A než já předám slovo dnešním prezentujícím, jimž je Jan Komárek a Tomáš Kluček z Fakulty životního prostředí, tak bych ráda na úvod řekla nějaké obecné informace právě o té problematice Open Access, například pro ty, kteří nevědí, čeho se to konkrétně týká, tak abyste měli nějaký obecný vhled do té problematiky a poté kolegové už následně nás budou seznamovat s konkrétními záležitostmi, které právě řešili v rámci Open Access publikování. Protože jsem se rozhodla, že bych byla ráda, aby to dneska bylo trošičku interaktivnější, tak bych na úvod ráda začala otázkou a byla bych ráda, kdyby se zapojili i ti, kteří jsou k nám připojeni online, takže své odpovědi poprosím, abyste psali do chatu a kolegyně mě bude informovat, co do něj píšete, nebo klidně můžete si zapnout i mikrofon a odpovědět pomocí mikrofonu. A já bych se vás chtěla na úvod zeptat, co si představíte, když se řekne pojem Open Science? Jestli něco si představíte a co se vám třeba vybavuje, když slyšíte tento pojem. Já si představím otevřenou vědu, kam se může jakoby připojit i vlastně občan, a která hodně je taková jakoby transparentní, že se do každé té fáze dá vstoupit a vidět, co se bude. Ano, děkuju. Určitě. Vaše představa je správná. Zeptám se, jestli někdo píše něco do chatu, nebo se hlásí. Ano, píšu do chatu. Tak super, tak počkáme, to jsme rádi, že se takhle i pokusíte s námi se zapojit. Odpovědi z chatu. Repozitář, který na chatu není. A další data a publikace dostupné ostatním vědcům a veřejnosti. Transformace vědy. Transformace vědy. Hezké. Dobře, já moc děkuju všem za odpovědi, ať už to bylo prezenční nebo online. Vlastně všechny ty odpovědi jsou pravdivé, i to s tím repozitářem, který máme. Vlastně to hnutí Open Science je vlastně široký koncept, pod který spadá mnoho cílů a mnoho různých praktik, které právě nějakým způsobem podporují tu myšlenku otevřené vědy. Právě ten otevřený přístup, Open Access, je jedním z podbodů té otevřené vědy. Nicméně v dnešních dnech se třeba i hodně diskutuje takzvaný termín Open Data, což souvisí právě s otevřeně dostupnými výzkumnými daty, ale nejedná se jenom o pojmy Open Access a Open Data, ale můžeme zmiňovat například Citizen Science, což byla přednáška, která se vlastně konala včera,
která vlastně se týká zapojování občanů do vědy. A vlastně tou hlavní myšlenkou toho otevřeného přístupu a té otevřené vědy obecně je vlastně umožňování vyšší spolupráce mezi vědci a tím vlastně zvyšování transparence v rámci výzkumu a i urychlování samotného výzkumného bádání. Protože vlastně tím, že se využívají různé digitální a informační technologie a inovace, tak se vlastně zrychluje celý ten výzkum jako takový a vlastně dochází akceleraci toho výzkumného procesu k sdílení poznatků, k dostupnosti těch výzkumných informací, což je opravdu v dnešním století velmi důležité a viděli jsme to i třeba například v situaci, kdy vlastně byl COVID, tak opravdu hodně pomáhalo, když byly ty informace dostupné velmi rychle. Tak, co dál? Teď už tady obecně a konkrétně právě k té problematice otevřeného přístupu. Já bych začala takovým příkladem. Myslím si, že většině z vás už se stalo, že jste kolikrát třeba hledali nějaký konkrétní vědecký článek. Podle abstraktu jste si zjistili, že by se ten konkrétní článek vám velmi hodil právě proto, abyste získali potřebné informace. Nicméně, když jste se chtěli prokliknout na plný text toho článku, tak najednou se tam objevila ikonka, že vlastně musíte zaplatit, jakou částku musíte zaplatit, abyste se k tomu článku dostali. Takže to je právě ten problém, který se snaží řešit tenhle ten přístup, ten open access, ten otevřený přístup. Jde vlastně o okamžitý, bezplatný, trvalý a svobodný online přístup k výsledkům vědy a výzkumu. Já dneska budu hodně mluvit v kontextu právě publikací vědeckých, nicméně se může jednat i o různé jiné vědecké výstupy, jako jsou například nějaké zveřejněné metodiky. Můžete třeba například i otevřeně zpřístupňovat prezentace, můžete otevřeně poskytovat právě ta data, jak jsem zmiňovala, ale dneska budu hodně mluvit právě o těch publikacích, protože to je taková nejčastěji skloňované téma právě v souvislosti s otevřeným přístupem. Jak vidíte na snímku, tak jsou tam zvýrazněna ta čtyři slova. To jsou vlastně takové hlavní základní charakteristiky právě toho otevřeného přístupu. Takže já bych teďka jenom stručně řekla ke každému z nich, co si vlastně pod těmi slovy představit a proč jsou pro nás tak důležitá. To slovo okamžitý vlastně znamená, že ty výsledky by měly být dostupné okamžitě otevřeně komukoliv, bez jakýchkoliv překážek, hned vlastně v okamžiku toho publikování. To je opravdu velmi důležité. Pak další slovíčko bezplatný, tak jak jsem už zmiňovala, že by to mělo být dostupné komukoliv, bez jakýchkoliv překážek, tak samozřejmě i zdarma. Ty výsledky by měly být dostupné pro širokou veřejnost, protože nejen vědci potřebují ty výstupy výzkumných projektů, ale i široká veřejnost potřebuje ty informace, nebo se o ně může prostě jenom zajímat a taky by měla mít nárok na to k těm informacím přistupovat. To další slovíčko trvalý souvisí s tím, že nestačí to, když se ten článek například publikuje někam a za rok zmizí, ale mělo by se zajistit to, aby právě ten článek byl dostupný po delší dobu, takže právě ideálně třeba například nejen nechat vypublikovat časopisem, ale třeba ještě pro jistotu ho nahrát do nějakého repozitáře, kde máme zajištěno, že bude dlouhodobě dostupný. A to poslední slovíčko svobodný, tak to myslím, že je všem jasný, jak už jsem zmiňovala, že by ty výstupy měly být dostupné pro kohokoliv, bez jakéhokoliv omezení, kdo má o ten daný výstup zájem. A co je vlastně tím hlavním problémem právě v souvislosti s tím otevřeným přístupem je to, jak vidíte ten obrázek na pravé straně, takže vlastně většina těch vědeckých odborných informací je dostupná právě na základě nějakého určitého předplatného. V naší situaci, třeba konkrétně v případě České demokratické univerzitě, je toto předplatné zprostředkováno právě naší knihovnou, která platí určité předplatné právě třeba do databází, jako je Web of Science, Scopus, a díky tomu věci mají právě přístup k těm daným článkům publikovaným v těmto databázích. Nicméně nastává problém v momentě, kdy například vědci z chudších zemí by chtěli přístup k těmto článkům, tak vlastně není jako možnost, jak by se k ním dostali, protože se nenajde instituce, která by právě třeba za ně platila to předplatné. A v tomto momentě oni vlastně nemají možnost využívat ty vědecké poznatky. A to právě řeší ten otevřený přístup, který jim právě umožňuje to, že ty články jsou volně dostupné pro kohokoliv, právě i pro vědce z různých jiných zemí. Takže teď jenom stručně k těm benefitům. Já už jsem... Ano, máme otázku z publika. To naše vlastně, že zaplatíme víc než za ty databáze a to znamená, že některý vědec se nedal úplně získá přístup tu úplně sám, ale kdyby náhodou chtěl sám publikovat, tak na to vlastně nemá peníze.
Já se ještě k tomu zmíním. Budu to zmiňovat po těch benefitech, takže pak zmíním právě, jaké jsou i problémy právě ve spojitosti s tím otevřeným přístupem. Nicméně děkuji za poznámku a určitě o tom budu mluvit dál. A když tak, kdyby vás ještě zajímaly nějaké konkrétnější věci, tak se dál zeptejte a ještě to můžeme probrat. Takže nejdřív teďka jenom k těm benefitům. Jak už jsem zmiňovala, tak obecně jde o to, že vlastně se zpřístupňují ty výzkumné výsledky. Proč je to důležité? Protože výzkum je většinou financován z veřejných prostředků, takže by měl být dostupný i široké veřejnosti a nejen pro nějakou úzkou komunitu vědců, která právě má například uhrazené ty publikační, teda ty předplatné. Dochází k efektivnímu využívání těch veřejných financí, zvýšení viditelnosti a citovanosti. Toto je myšleno v kontextu těch vědců, kteří vlastně tím, když publikují článek otevřeným přístupem, tak ten jejich článek vlastně může vidět mnohem víc lidí a tím pádem se může zvyšovat ta jejich citovanost a viditelnost těch jejich výstupů. Jak už jsem zmiňovala, zpřístupnění vědcům z rozvojových zemí a zjednodušení přenosu výsledků do praxe, tím, že právě jsou ty výstupy volně publikované. Když zmiňuji benefity, určitě je na místě i zmínit nějaké takové ty stinné stránky tohoto přístupu, které se třeba často i různě objevují. Jediný velký problém je teďka aktuálně takový, že my jsme teďka ve fázi přechodu, takže nejsme v situaci, kdyby všechno bylo plně otevřeně publikované. Takže vedle sebe existují právě časopisy, které fungují systémem předplatných, ale i časopisy, které právě vybírají publikační poplatky od autorů, kteří chtějí publikovat otevřeným režimem. A to je právě ten problém, protože dochází vlastně k dvojímu účtování těch poplatků. Nemluvě o tom, že vlastně ještě na to návrh vlastně je výzkum financován z veřejných financí. To je první věc. A druhá věc v souvislosti s Open Access, tak jak jsem už zmiňovala, věci, když vlastně chtějí publikovat otevřeným přístupem, tak většinou musí uhradit takzvané Article Processing Charge, to jsou APC, což jsou poplatky za publikování. A tyto poplatky jsou kolikrát opravdu vysoké částky a bohužel v této spojitosti s otevřeným přístupem se objevily takzvané predátorští vydavatelé, časopisy a dokonce i v dnešní době mluvíme i o predátorských konferencích, které ale fungují jenom pouze tím systémem, že vlastně parazitují na tom systému těch poplatků a vlastně zneužívají toho, že vlastně vědci uhradí ty poplatky, ale vlastně ty časopisy neposkytují relevantní recenzní řízení nebo například neposkytují ani to, že by ten článek ve výsledku publikovali a vlastně dochází takto k zneužívání vědců, kteří omylem může se stát, že prostě takto napálí ty predátorské časopisy a vlastně pošlou jim tam ty peníze a nedojde k tomu, co vlastně očekávají. Tak. Já bych se ráda teďka stručně jenom zastavila u různých způsobů, které vlastně existují, když se vědec rozhodne publikovat článek. Když se vědec rozhodne publikovat článek, tak má dvě takové základní cesty, a to je buď zlatá cesta, anebo zelená cesta. Ta zlatá cesta, tak to je vlastně způsob takový, že si vědec najde vhodný open access časopis, ve kterém by chtěl publikovat, který sedí danému oboru, ve kterém chce publikovat. A následně po uhrazení toho poplatku za publikování je ten jeho článek publikován v tom daném časopise otevřeně, takže je dostupný všem a je publikován okamžitě. To je taková první základní cesta, takže zcela dostupný open access časopis, vědec zaplatí poplatek a ten článek je i hned publikován. Pak je druhá cesta, to je takzvaně zelená cesta, kdy vlastně se může jednat i to o takzvanou nadstavbu toho zlaté cesty publikování, kdy vlastně vědec buď si vybere otevřený časopis, anebo si vybere časopis, který je uzavřený, který je zpřístupňován jenom formou toho předplatného, tam se rozhodne publikovat a ještě následně nad to se rozhodne proto vlastně ten článek ještě uložit do vhodného repozitáře, otevřeně dostupného, který vlastně umožní to, že ten článek je nakonec vlastně zpřístupněn komukoliv. Nicméně v tomto případě je opravdu velmi důležité, aby si vědci vlastně zjistili nejdřív, než se rozhodnou pro nějaký konkrétní časopis, jak vlastně mají nastaveny ty publikační pravidla, protože často třeba některé časopisy mají nastaveno například embargo, třeba jeden rok, a vlastně ten vědec nemůže dát ten článek do toho repozitáře, vlastně než uplyne to embargo. Takže je potřeba v tomto případě, aby vědci si, nebo autoři, kteří chtějí publikovat režimem otevřeného přístupu tímto způsobem a ještě navíc
vlastně nahrát článek do repozitáře, aby si ověřili, jaké jsou ty podmínky a jestli vůbec mají právo na to ten článek vlastně nahrát do toho repozitáře. V souvislosti s rozmachem toho otevřeného přístupu vznikly ještě takzvané hybridní časopisy. Já už jsem se o tom stručně zmiňovala, což jsou vlastně časopisy, které zároveň umožňují publikovat otevřeně, ale zároveň také fungují formou toho předplatného. Což sice tato forma hybridních časopisů velmi urychlila možnost toho publikování open access. Díky těm hybridním časopisům je dostupné velké množství otevřených článků. Nicméně to není ideální varianta a tato varianta není ta cesta, kam se směřuje. Protože vlastně oni přijímají dvě ty peníze. Za prvý přijímají peníze z těch poplatků od autorů a za druhé ještě přijímají peníze od těch institucí pomocí těch předplatných. Takže tato cesta není ideální a určitě to není ten správný směr, kam bychom se chtěli vydat. Já bych ráda ještě zmínila takovou třešničku na dortu a to jsou takzvané diamantové neboli platinové open access časopisy. Což jsou vlastně časopisy, které jsou často financovány právě různými institucemi nebo veřejnými organizacemi. A tyto časopisy vlastně poskytují těm autorům publikování zcela zdarma. Takže nehradí žádný publikační poplatek, nehradí žádné poplatky za zprocesování toho článku a tak podobně. A vlastně ten článek je publikován a je publikován zcela zdarma, ale otevřeným přístupem. Příkladem takového časopisu, protože se nacházíme na České zemědělské univerzitě, je například právě časopis Aries, který vydává provozně ekonomická fakulta. A jak vidíte, tak tady vlastně je i napsáno, že vlastně oni neúčtují žádné publikační poplatky a je to hrazeno provozně ekonomickou fakultou. Což je ideální varianta, to je samozřejmě fajn i pro autory, nicméně aktuálně není dostatek těchto diamantových časopisů na to, aby se zcela pokryla ta potřeba autorů publikovat, ještě vzhledem k tomu, že v dnešní době kladen velký důraz také samozřejmě na kvalitu těch časopisů, na určitý impact a dané kvartily, kde autoři publikují. Ale je to taky krásný příklad toho, jak to jde dělat a jak je možné také publikovat open access bez toho, aby autor musel platit 50-tisícové poplatky za publikování a podobně. Já jsem se rozhodla dnes také zmínit nějaké užitečné nástroje, které by pro vás mohly být právě zajímavé v souvislosti s tím, když se rozhodnete třeba publikovat otevřeně nebo si chcete třeba ověřit, jestli nějaký časopis je otevřený. První zdroj, který by pro vás mohl být užitečný, tak je takzvané Directory of Open Access Journals, což je vlastně online adresář, ve kterém najdete kvalitní recenzované open access časopisy, které jsou ověřené. Nicméně, co je určitě důležité zmínit, tak v tomto adresáři nejsou všechny open access časopisy. Jsou tam jenom některé, které se zatím podařilo prověřit a které jsou tam zaevidovány. Ale je tam velké množství těchto časopisů a toto rozhraní poskytuje určitý přehled právě pro autory, kde vidí, jak je to s publikačními poplatky, kde se mohou podívat vlastně například, jak dlouho trvá to recenzní řízení a podobně. Takže to je docela zajímavý zdroj. Pak tady odkazuju na další tři nástroje, které mohou být užitečné. Právě ten nástroj OpenDoor by mohl být užitečný pro autory v momentě, kdy se rozhodnou, že právě chtějí ten článek publikovat i formou repozitáře. Takže vlastně v tomto adresáři se můžou autoři podívat, jaké repozitáře existují a který repozitář by byl třeba konkrétně vhodný pro ten daný článek. Potom je další nástroj Sherpa Romeo, který právě zase se skupuje všechny možné zásady těch autorských práv právě v souvislosti s tou archivací těch článků, takže právě v souvislosti s tou zelenou cestou open access publikování, což je taky určitě užitečné. Nicméně vždycky doporučuji podívat se stejně i na ty originální stránky toho daného časopisu a ty informace si ověřit, protože samozřejmě v těchto adresářích nějaké informace mohou být uvedeny, ale vždycky je pak ještě na tom autorovi, aby si ty informace ověřil, že opravdu to sedí, že to například ten časopis nezměnil a podobně. A poslední zdroj, který jsem se rozhodla dneska uvést, tak je databáze Sherpa Juliet, která zase se skupuje zásady a požadavky poskytovatelů financí, takže například, když byste měli projekt v rámci Horizon Europe, tak například by bylo požadováno publikování open access a nějakým určitým způsobem třeba ještě právě archivace i těch výstupů, tak v této databázi také můžete najít stručně a přehledně sepsané ty požadavky.
Tato prezentace vám bude k dispozici na našich webových stránkách i s nahrávkou a všechny tyhle ty odkazy, tak vlastně tyhle ty obrázky jsou proklikávací, takže následně se kliknutím na ten obrázek dostanete na ty dané stránky, kdybyste potřebovali, chtěli se na to podrobněji podívat. Já se teďka zeptám publika online i prezenčního, jestli jsou jakékoliv otázky v souvislosti s otevřeným přístupem, nebo jestli se nám neobjevilo něco v chatu v průběhu mého vystoupení. Tak vypadá to? Asi, že ne. Když tak případně po akci bude prostor ještě právě na případné otázky a diskuzi, takže určitě, když tak, kdyby vás tokoliv napadlo, tak se můžete ptát i potom. Tak a já bych teďka ráda předala slovo a prezenté kolegům z Fakulty životního prostředí Janu Komárkovi a Tomášovi Kloučkovi, kteří půjdou nám říct více o publikování v režimu Open Access a jejich praktických zkušenostech. Tak děkuji. Dobrý den, děkuji za slovo a děkuji za krásný vyčerpávající úvod o problematice Open Access. Sám jsem se v této přednášce dozvěděl něco nového, takže to byla užitečná informace. Mé jméno je Honza Komárek, jsem tu společně s Tomášem Kloučkem, kterého vidíte všichni za chvilku. Jsme oba dva z katedry prostorových věd Fakulty životního prostředí z místního prostředí ČSFU. A rozhodli jsme se vám dnes povědět něco o otevřeném přístupu, respektive otevřeném publikování a demonstrovat to na konkrétním příkladu jednoho z našich výzkumných projektů, což je v tomto případě problematika kůrovce, respektive detekce kůrovcem napadených zdrojů. Celý ten kůrovcový projekt, který jsme začali řešit začátkem roku 2018, tedy v podstatě už v zaběhu takzvané kůrovcové kalamity, tak jak všichni znáte nebo si dokážete představit. Samotná ta kalamita začala samozřejmě o něco dříve, nicméně nám trvalo chvíli té problematice zorientovat a hlavně seznat nějaký zdroj, řekněme, financování na ten výzkum jako takový, nebo získat nějakou konkrétní motivaci k tomu výzkumu jako takovému. Problematika kůrovce, respektive tu problematiku jsme se rozhodli řešit právě tou otevřenou vědou, nebo tou metodou Open Accessu, kdy jsme si v podstatě už na začátku toho projektu řekli, že vzhledem k významu a důležitosti toho tématu, řekněme pro jako společenský význam toho tématu je tak vysoký, že by bylo nejvíc vhodné to, nebo možné vhodné prezentovat právě nějakou otevřenou vědu, poskytnout nebo nabídnout možnost právě otevřených výsledků a nabídnout možnost, jak se podívat přímo do nějakých konkrétních metodických kroků, a nabídnout právě tu možnost, aby došlo k nějakému replikování těch metod, replikování výsledků na různých územích, různými autory, právě za účelem toho jednak, abychom si mohli, respektive aby ti autoři mohli vlastně validovat naše výsledky nebo naše postupy, což nás vzájemně posouvá dopředu obě dvě strany, tak ale zároveň jsme tím chtěli nabídnout možnost, jak nejenom vědcům, ale i řekněme odbornější veřejnosti a poskytnout právě možnost podívat se na nějaké konkrétní metodické kroky a zkusit řešit třeba na nějakém svém vlastním území, na svém vlastním celku, zkoušet ty metody a dosáhnout třeba vlastní detekce. Proto většina těch našich výstupů je, o kterých za chvíli mluvit, je na nějaké volné bázi, respektive volně dostupná a zároveň jsou popsány většinou na v takové míře podrobnosti, aby byly snadno replikovatelné i řekněme ne vědeckým nebo ne úplně technickým pracovníkům. Celý ten projekt jsme zahájili v rámci spolupráce se Správou Krkonošského národního parku, kde je jedno z našich prvních pilotních území, na které jsme testovali tu naši metodu a dosáhli nějakých prvních výsledků. Zároveň se nám podařilo dosáhnout, respektive získat výzkumný projekt pro sorta mladých výzkumníků, projekt v rámci technologické agentury, což bylo jakousi motivací toho pro nás, nebo větší motivací to pro nás řešit rychleji to téma a zároveň možnost právě jak publikovat většinu těch výstupů na nějaké volné bázi. Později se nám podařilo získat další výzkumné projekty, další projekt v rámci technologické agentury, ale podařilo se nám udělat jakési mezinárodní konzorcium v rámci Vyšehradských fondů, v rámci Vyšehradské čtyřky. Podařilo se nám dosáhnout i takového kombinovaného projektu Státního fondu životního prostředí a nějaké výzvy
v rámci norských fondů, což nám zase umožnilo sáhnout širší komunitu, což obecně vzato vůbec v jakémkoliv vědeckém přístupu širší komunita vědecká, hlavně mezinárodní širší vědecká komunita, znamená nějakou větší, řekněme, robustnost těch výsledků, nějakou větší důvěryhodnost těch dosažených výsledků, a možnost interpolace, respektive extrapolace těch našich metod a dat na různá území, to znamená jako neustále zlepšování těch metod v podstatě. Stali jsme se součástí i jedné cost akce, což je nějaký jako evropský nástroj k tomu, jak dělat velká, v podstatě celoevropská sdružení vědců, které se podílejí výzkumně na nějakých podobných problematikách, tak nějaký jako nástroj Evropské unie, jak je dostat k sobě, aby spolu to lidi komunikovali. Zároveň jsme si rozšířili pilotní projekty a pilotní území a mimo Krkonošský národní park jsme se dostali, respektive začali spolupráci i s arcibiskupskými lesy a statky na Olomoucku, kde jsme se záhy dostali i k oblasti Jeseníků, kde jsme začali spolupracovat se správou krajinného území Jesení. A mezi tím se nám podařilo udělat dva, možná tři pilotní projekty, pilotní studie s lesy České republiky na různých územích, v podstatě napříč Českou republiku. Prvním výstupem z toho našeho projektu, prvním otevřeným výstupem, byl to vlastně stěžejní výstup pro to, abychom mohli navázat všechny další výstupy nebo všechny další aktivity, ať už v jakémkoliv tom projektu, který jsem zmiňoval, bylo vydání a publikování metodiky. Metodika je pro nás v podstatě nástroj, jakým jsme schopni velmi detailně a podrobně a v tomto případě i volně, veřejně publikovat podrobné metodické kroky, které vedou od samotného sběru dat přes nějaké vyhodnocení a konče nějakou aplikací. To znamená, ta metodika je napsaná na takové míře podrobnosti, aby každý, a to jsem si dělal na začátku, i řekněme méně technicky založený člověk, nebo ne vědec, jako odborná veřejnost, byla schopná reprodukovat vaši myšlenku a prostě si to otestovat na jakémkoliv svém vlastním zájmovém území s nějakou tou garantovanou přesností výsledku, která je zmíněna v té metodice. Ta metodika byla vydaná, bylo jí přirazeno nějaké ISBN, z čehož vyplývá, že ji určitě má místní knihovna tady na ČZU, ale mají i další knihovny napříč Českou republikou. Ten výstup má poskytovatel toho projektu, v rámci kterého byla publikovaná, což je teda technologická agentura. A hlavně ten výstup máme my na svých webových stránkách, kde jsou ostatně zmíněny, respektive publikované veřejně veškeré ty výstupy, nebo trtivá většina výstupů, o kterých budu samozřejmě. Je to na ní odkaz, kdyby se na ní chtěli podívat. Podstatné pro nás je, že ta metodika byla certifikovaná, řekněme, co možná nejkratší době, z kraje roku 2019, což je nějaký rok pro udělení toho projektu nebo získání toho výzkumného projektu, což je poměrně, snažili jsme se to vypublikovat poměrně rychle. Samozřejmě jsme si uvědomovali, nebo byli jsme zatíženi tím společenským tlakem vzrůstající kurzové kalamity v tomto případě, nebo rostoucím tlakem. A podstatné pro nás právě bylo vypublikovat tuto metodiku. Podařilo se to publikovat jako certifikovanou metodiku, ale v podstatě jakýkoliv metodický postup je pro nás důležité vydat právě nějakou metodu procesu, protože jsme chtěli, aby se i odborná veřejnost, která má tu problematiku zájem, byla schopná dozvědět, jak si data zpracovat třeba na svém územním celku a pomoci si terénním sběrem právě díky naší metodiky, respektive s využitím nějakých nových technologií, a doplnit tím ten pozemní průzkum, který každý správce toho lesa nebo té lesní části dělá. Následně jsme publikovali odbornou studii. Ta metodika, pardon, ještě není psaná kompletně v češtině, protože cílovou skupinou bylo české publikum, vzhledem k těm testovacím lokalitám, které jsme měli. Vydali jsme odbornou studii do mezinárodního žurnálu, který je psaný, článek je psaný v angličtině. Zde jsme neváhali a opět jsme se rozhodli pro využití tzv. Open access režimu, to znamená, že ten článek je volně dostupný, nicméně je dostupný jak v nakladatelství, ve kterém byl publikován, nebo u vydavatele toho žurnálu, ale i na našich webových stránkách, zase jak jsem zmínil na začátku.
Na základě prezentace, kterou pana kolegyně předem, jsem se dozvěděl, že bychom měli tento článek publikovat i v nějakých repozitářích, což naši lehkomyslností jsme tehdy neudělali. Takže to jsou jisté prostory pro zlepšení, ale budeme vidět, co příště. Dokončili jsme to dílo do podoby softwaru. V tuhle chvíli má softwaru dvě různé verze. Ten software jako takový v podstatě aplikuje tu metodiku, která je napsaná v češtině, kombinuje i ty metodické kroky z toho výzkumného článku, který je udělán v angličtině. Dohromady je to jakési workflow, do kterého nasypete na začátku nějaká data a bez, řekněme, nutností, znalosti té problematiky, analýzy dat nebo problematiky lesnictví jako takového, je schopen uživatel dostat poměrně jednoduchý výstup podobně nějaké mapového díla, který je schopen prohlížet si třeba online přímo v terénu, na tabletu, na telefonu a dojde k identifikaci nějakých stromů, které mají s určitou mírou pravděpodobnosti nějakou rizikovost napadení nebo jsou napadeny. Ano, nahrávají se tam snímky letecké, přesně tak jako. Celý ten koncept je postavený na využití bezpilotních leteckých prostředků, protože to je metoda, která v podstatě levněji než pilotovaná letadla je schopná sebrat letecká data na menších i větších územních celcích. A cílem našeho bylo se soustředit spíše na ty drobnější vlastníky lesa, to znamená nějaké jako desítky, stovky hektarů. Nicméně ta aplikace samozřejmě zvládne i mnohem větší území. A tam už pak ale záleží na tom zadavateli toho výpočtu, co si vlastně od toho slibuje, co s tím dělat. Ten projekt, respektive ten software, konkrétně jeho první verze, což je příznačný název Beetle, byl hned v roce 2019, který byl vydán nahlášený IT projekt roku. A narazili jsme tady právě na problematiku OpenData, děkuji za tu poznámku o tom leteckém snímkování. Tím, že jsou ta data primárně zaměřena na bezpilotní letecké prostředky, na drony, tak jak si asi všichni vybavíte, nějaké vrtulové věci, různé konstrukce, různé velikosti, různého výkonu a tak dále, tak vzhledem k tomu, že od loňského roku platí nějaká jednotná evropská legislativa pro provoz bezpilotních prostředků v České republice, a i předtím platila v České republice nějaká národní specifická legislativa, tak to sebou nese jistá rizika. A to je právě ta poznámka OpenDAT, kdy naším cílem bylo umožnit těm uživatelům software, uživatelům metodiky nebo čtenářům toho článku zpřístupnit i ta testovací data, aby si skutečně ověřili, že to, co my tam píšeme, tak skutečně v reálu funguje, že to nejsou žádné jako v laboratoři nastavené výsledky. Nicméně, vzhledem k tomu, že používáme ty drony, tak nás svazuje legislativa, která mimo jiné, a toho nechci zabíhat úplně do detailu, ale zmiňuje třeba ochranu osobních údajů, což je v tomto případě problematické, protože jakýkoliv člověk, jakýkoliv auto, jakýkoliv dům by na to pod se byl, což se v české krajině jako běžně stává, tak bychom mohli narazit na nějaký problém v rámci GDPR a podobných záležitostí. Takže my tuhle chvíli jsme nepublikovali do těch dosud ta data na prvních územích, nicméně naší snahou takovou je ta data publikovat a průběžně ta data publikovat dál, protože ten výzkum nadále probíhá a nadále se testuje skutečně, jestli ta metodika dosahuje těch kýžených a slibovaných výsledků. A nicméně čekáme v tu chvíli nějaké repozitáře, nějaké národní řešení a taky na nějakou možnost licencování těch výstupů, abychom dostali třeba nějakých smluv, vzhledem k tomu, že část těch lokalit třeba v chráněných územích, tak se to vyžaduje nějakých povoleních a smluv. To znamená, jsme nuceni v podstatě tak budeme ten úprac trošku omezit, ale doufám, že se tato problematika zlepší. Nicméně, a teď bych pozval kolegu, který vám nabídne právě vhled do těch open dat a podívá se na tu problematiku v trošku širších měřících. Tak dobrý den, já jsem Tomáš Klouček, jsem taky rovněž z katedry prostorových věd tady na Fakultě životního prostředí. A já bych vám představil možnost, jak se dostat k satelitním snímkům úplně zadarmo a bezplatně. Vlastně tady na evropský i, dá se říct, americký úrovni existují různý portály, který by se jako uživatel po jednoduché registraci zdarma můžete stáhnout jakýkoliv snímek zemského povrchu kdekoliv na světě.
Nikdo z vás možná zná, nikdo nezná, ale jedná se o program Copernicus, což je evropský program, který slouží k monitoringu životního prostředí. A program Copernicus vlastně je složen z řady družic, které tady kolem naší země lítají, a ty družice pořizují data v různých částech elektromagnetického spektra. A vy jako vlastně uživatel, který se tady po jednoduché registraci, když klikne do toho panáčka, zaregistrujete tam svůj mail a nějaký základní údaje vaše, tak jste schopni se dostat do archivu dat, které jsou pro vás zdarma dostupné a můžete si pro jakoukoliv aplikaci stáhnout. Ty data, jak jsem říkal, jsou pokrývají celý svět, to vidíte tady na ty mapce, třeba, že víte, že tady jsou třeba nějaký snímky, který zrovna jsem si vybral v tom našem zajímavém území a vy si můžete zadarmo stáhnout a pak s nima pracovat. Tím, že pokrývají celý svět, tak samozřejmě nemají to detailní rozlišení, jak říká Honza, v rámci těch centimetrů. U těch dat Evropského vesmírné agentury v tom prvním Copernicu se bavíme třeba o 10 cm, na druhou stranu jsou 10-metrových data pro celý svět, takže vy se teď, kdybyste se kouknout na Ukrajinu, co se tam děje, tak byste se dostanou svým nad Ukrajinou a podívat se třeba, jak to tam teďka v tuto chvíli vypadá. Ty data mají nějaké svoje časové a prostorové rozlišení, já asi nechci úplně do detailu zacházet, protože jak jsem se ukázal v programu tady ty konference, tak zítra by tady měl přijít specialista na dálkový průzkum země. Spíš to je takový vhled do toho, abyste věděli, že ta naše metodika vlastně může pracovat i nad těmi datama satelitníma, po malinkatý úpravě vlastně toho metodického postupu vlastně do toho může dát data v tohle hrubším měřítku a nestudovat už to na úrovni třeba jednotlivých stromů a celých lesních celků. To znamená, je to docela hezký nástroj, vy si data vlastně můžete stáhnout. Ty data dokonce se dají stahovat i, my jsme tady na městním prostředí a používáme CestNet, že jako síť vlastně pro sdílení dat. A České ministerstvo dopravy vytvořilo tady ten collaborative ground segment České republiky a tam do toho segmentu vlastně automaticky stahuje všechny data programu Copernicus, který se dají vlastně zadarmo stáhnout na tom CestNetu. Takže vy se každým s tím vlastně velikovanskou rychlostí, že se tady připojím vlastně na kampusu, je tam stáhnout sobě do počítače a můžete s ním pracovat. Kolega asi zítra bude mluvit o tom, jaký ty data přímo jsou. Ty data jsou buď to optický, to znamená, jak to znáte vy, to znamená jako fotka, a mimo toho optického spektra mají i spektra, který vlastně nevíte lidským okem. Může to být třeba blízký infračervený, střední infračervený spektrum, trvání spektrum. A pak jsou i v mikrovlnném záření a tak dále. Takže to je takzvaný Copernicus Open Access Hub a Collaborative Ground Segment České republiky. Do každé té aplikace, kdyby se to chtěl někdo vyzkoušet, se musí třeba zvlášť. Mě vypadá úplně stejně ty okýnka, ale prostě ty systémy nejsou propojený. Tady ten, jak jsem říkal, běží na CestNetu a tady ten běží někde na evropských serverech v zahraničí. Ale ty data jsou volně dostupný, nemusí to vůbec řešit žádnou prostě jejich licenci, stáhnete si a můžete zpracovat. Stejně tak, jako by Evropa tady ten systém vlastně okopíral Američanů, kteří mají svůj program Landsat, což je vlastně nejdelší program pro monitoring životního prostředí asi na světě. Asi nejznámější prohlížečkou těch dat je tady ta prohlížečka USGS Explorer, která vám dokáže se stáhnout data zase pro celý svět v tom podobném rozlišení, ale už od roku 72. To znamená, vy se můžete podívat na jakoukoliv část na světě v tom rozlišení 30 metrů, jak se od roku 72 změnila. Takže byste se mohli podívat třeba, jak se mění Krušnohoří, nebo jak se tam prostě zatopilo ty lomy. Zase v tom rozlišení 30 metrů, které to asi můžete stáhnout a můžete s nima pracovat. Zase po jednoduché registraci. Ta registrace slouží většinou k tomu, aby ten distributor těch dat věděl, s kým má tu čest z hlediska využívání těch dat. Je tam napsaný třeba rád data využívám pro výzkum, rád je využívám třeba pro monitoring oceánu, ale není tam jako žádný jako osobní údaj, který by se tam musel dělat, toho se vůbec nemusíte bát. Ta zase jednoduchý registrace se tam jako můžete přihlásit a můžete s tím datem pracovat a data je zpracovat. Takový předěl mezi tady tím open source a spíš univerzitním prostředím je potom program Planet. Program Planet má už lepší rozlišení těch dat okolo třeba jednoho nebo okolo těch 3 metrů. Data jsou hodně jakoby přesnější, ten program je novější. Nevýhodou toho programu je to, že uživatel zvenší mimo univerzitním prostředí se k němu dostane zdarma, musel se tak koupit, ale my jsme tady na univerzitním prostředí, takže každý výzkumník si tam může založit účet a má svůj jakoby balíček dat, který si může za měsíc stáhnout, takže je to myslím 5000 km čtverečných, což je docela jako velikánská plocha, kterou si za měsíc stáhnout, takže se na tom dá zase dělat krásný výzkum. Všechny ty aplikace, vlastně, které využívají ty data, jsou hlavně využívaný monitoringu životního prostředí, takže můžete studovat, jak se, no. To je to funguje, ten panel, takže to, že jsme teda, nevíme nějaký třeba naše IP adresy, nebo jako na základě čeho, to mají, nebo jenom, že se tam registruje. To zase zaregistrujete, se zaregistrujete jako vědec, napíšete tam, že jste Český zemědělský univerzity, a oni vám asi dá svít zvěře a dají vám tam ten účet. Ten účet platí nárok vždycky a zase proces se musí. Jako nejsou tam žádný. No to jako znělo, jako že to říkáte, že tady na území. Ne, jo. Funguje, ale jako ne. Funguje to jako
Na každý, kdo se tam zaregistruje, napíše tam, z jaký je výzkumný instituce, tak oni pak to moc ani nekontroluje, neznám nikdo, kdo ten přístup nedostal. Prostě věří tomu, že jste výzkumní a ty data si můžete stahovat. Samozřejmě si stahujete data v archivu, který je jsou pořízený. Není to tak, že byste si řekli, já chci dneska pořídit data, třeba tady sudo a teďka mě pořídíte, tak to není, to družice periodicky lítají furt dokola a pořizují data. Takže mají vždycky nějaký časový rozlišení, třeba u těch dat plánu je super, že jsou každý den, takže mám to udělat snímek. To hlavně, to je myslím jednou za 8 dnů v tuto chvíli a u toho Sentinelu, tady těch dat opravdu to stojí na 6 dnů. Takže jednou za 6 dnů máte prostě snímek toho samého území, který ty data pak můžete dál využívat. Takže to je takový jakoby rychlej vhled do těch dat satelitních. Samozřejmě pro tu naši metodiku, co říkal Honza, je to už jako, jak bych to řekl, využitelný zdroj dat v nějakém hrubším měřítku. Kdybyste chtěli třeba kůrovce studovat na úrovni, já bych řekl třeba okresu, není to prostě pro nějakého malinkatýho vlastníka, který má 10 hektarů lesa. Na druhou stranu, kdybyste chtěli pak studovat trendy třeba vývoj kůrovcových kalamit České republice zpětně, tím, že archiv tam je furt dostupný, tak se na to můžete podívat a může to třeba dělat nějaký predikce do budoucna těch dat, co tam jsou. Takže to jsou data pořizování země a s tím jde vlastně v ruce nějaký software, který můžete používat. My tady na univerzitě používáme s open source softwarem, nebo my u nás takhle řekl Regis a Snap, což jsou dva softwary, které se dají použít právě pro práci s prostorovými datama. Kdybych ještě zmínil, tak ten Regis, někdo z vás používá třeba ArcGIS, což je vlastně nejkomerčnější řešení pro práci s geografickými informačními datama. A Regis je taková jako open source platforma, můžete se do toho stáhnout zadarmo s ním pracovat. Má řadu výhod i nevýhod, to asi nemá sem teďka jakoby se s tím zdržovat. A jelikož Evropa, teďka Evropská unie, docela dává důraz na vlastně vesmírný program, jenom jsou vesmírný program družicový, tak jenom těch družic, které teďka střílí do toho vesmíru, tak má i svůj vlastní software, který se jmenuje Snap, který je právě uspůsobený pro práci s těma datama, který vlastně nám distribuje. Ten Snap je zase kompletně zdarma, je to založený vlastně do takový, jak to je Snap, jako interface, který vám združuje různý balíčky, který někdo napsal zase v režimu open source a ten je zadarmo vlastně. Takže ta analýza těch dat se vlastně dá kompletně udělat zdarma v tom nějakém trošičku větším měřítku. Pokud bychom chtěli detailovat, tak potom narážíme na ten problém s tím rozlišení těch dat, ale to si myslím, že je za mě takový krátký vhled jenom do těch dat. Jak jsem říkal, kolega asi příští den nebo zítra vlastně bude mluvit o tom trošičku hlouběji, takže bych potřeboval Honzovi. Ještě vlastně jeden slide, jsem zapomněl. Až pak tu prezentaci vám nazdílíme, tak abyste třeba věděli, co s tím datama dá dělat, tak existují tady dva portály Earthwatching a Image of Changes. Je tam asi 1000 různých případových studií, jak se teda využívat, třeba detekci požárů, detekci třeba erupce sopek, záplav, rozměru třeba změny sněhové pokrývky a tak dále. Vždycky tam máte takový nějaký příklad obrázku, jak se podívat, je tam asi 1000 těch různých takových obrázků, jak oni je pořizují. Dokonce před 14 dní byla výstavka Karolínu, která vlastně představovala nějaké obrázky, které jsou hezky poutavý, hezky barevný právě s kompadem Copernicus. Takže to je za mě asi všechno. Prosím, Honzo, teda bych to uzavřel. Děkuju. Tolik problematice OpenDAT, takže rizika, respektive omezení drobných dat, který byl ve stručnosti naznačil kolega doplně, že existují alternativy satelitní data, který velmi velká část z nich je právě vydaná v režimu open access a můžete to udělat open source software, to znamená, že je to čistě v nějaký otevřený platformě, jak datový, tak i softwarový. Záleží samozřejmě ještě na nějaký jako hardwareový platformě, nějakých kanálech, kterými pak máte publikovat ty výstupy, ale je to nějaká nutná část, nebo vhodná část, která může zůstat právě v tom cyklu otevřeného přístupu do vaší vědy. Já jen dokreslím nakonec v rámci našeho otevřeného přístupu k tomu celému kurovcovému projektu. Pořádali jsme a stále ještě občas pořádáme různé workshopy, semináře, kolegové i s kolegy se účastníme různých konferencí, kde se snažíme prezentovat tu problematiku, naše dosažené výsledky, naše zkušenosti s tou problematikou a tak dál, a tak dál. Všechno. Tohle to se snažíme dělat právě zase v rámci nějakého otevřeného přístupu, to znamená, že netajíme se detail našich metodických kroků, netajíme se tím, jaká rizika třeba nesou naše výsledky, jaké tam jsou nejistoty, jaká je míra důvěryhodnosti a všechny takovéhle věci, které vám spousta vědců nebo spousta kolegů se snaží nějakým způsobem skrýt, protože se jako příliš díváte pod jejich ruce, příliš vidíte do jejich práce, což v těch případech není žádoucí, spousta kolegů se tohle bojí, což my se právě snažíme jít tomu naproti druhou stranu.
A jenom jak vás seznámil tady s těmi čtyřmi fotkami, které jsou pro nás nějakým způsobem stěžejní. Účastnili jsme se, nebo byli jsme pozváni a určitě víte, že existuje mezinárodní dětská výtvarná výstava v Lidicích, kde jsme měli právě stánek s drony a s kůrovcovým projektem. Tady to pro nás bylo velmi zajímavé a poučné v tom smyslu, že jsme se museli potýkat s tím, že tu problematiku a tu míru odbornosti musíte do také míry zgeneralizovat, abyste byli schopni prezentovat dětem různého věku, což byla pro nás velmi dobrá zkušenost a velmi si toho vážíme. A prezentujete samozřejmě jak dětem, tak i jejich rodičům, musíte přepínat nějaké míry odbornosti, abyste jako uspokojili všechny, ale to k tomu samozřejmě patří, protože chcete ten vhled, i když jednodušší vhled, ale poskytnout v podstatě komukoliv, kdo si to řekne. Pořádali jsme nějaký workshop, tohle to je v případě, nebo je na půdě naší univerzity, na půdě naší fakulty, kdy jsme pořádali akci, která se jmenuje Drone Open Days, kdy jsme právě prezentovali jednak technologie, které na katedře máme, v tomto případě drony, ale prezentovali jsme i ten kurovcový projekt, kde jsme zase nechali nahlídnout do podrobností těch metodických kroků a nechali jsme nahlídnout zájemce právě i do toho našeho softwaru, který jsem na začátku zmiňoval. Pořádali jsme, respektive účastnili se nějakých konferencí, tohle to je konkrétně v Krkonošské národním parku, nebo Vrchlabí, kde zpráva Karna pořádala vlastní konferenci, ale účastnili se nějaké zahraniční konferenci, to je podstatné. A minulý měsíc jsme měli i odborný seminář ve spolupráci s Českou asociací pro geoinformace, který se zaměřoval na využití bezpilotních prostředků pro ochranu životního prostředí, kde právě nutným článkem pro ochranu životního prostředí bylo zmínění i problematika jako detekce obecně stresu, vegetace a když to konkrétní, tak právě detekce napadených porostů. Můžeme se pochlubit za ten projekt nějakými ohlasy. Tím, že se snažíme všechno dělat otevřeně, tak teď nevím, jestli je to dobře nebo špatně, ale dostali se k nám webináři. Což vám zase trošku svazuje ruce v tom smyslu, že mají spoustu zvídavých a šťouravých dotazů, a kdybyste se nepotýkali s tím režimem Open Access a něco tajili, tak to vyjde najevo. To znamená, že vlastně můžeme být rádi, že nic netajíme a vždycky jdeme s kůží na trh i s tou mírou nejistoty, která zatím všem stojí. A reakce na tu problematiku hlavní projekt jsou vlastně kladné, což teď děkujeme. Za mě to všechno. Pokud by vás ta problematika zajímala, nebo obecně problematika geoinformací, v tom hrubším slova smyslu, tak máme nějaké sociální sítě, které můžete sledovat, případně v té prezentaci někde na začátku byl uvedený mail na mě, případně zprostředkuji i kontakt na kolegu. Za mě to všechno. Jestli máte nějaké dotazy, rád zodpovím. Tak jo, skvěle. Děkujeme přednášející. Přesně tak, jak jsi zmínil, tak teď je prostor pro otázky, takže ať už kdokoliv bude k nám připraven online nebo prezenčně, tak teď máte možnost se ptát. Tak zatím otázka že vy máte povedli k tomu GDPR, protože drony to jsme mají moc blízka, ale ty projekty Koperniku nebo MapiTéza nebo takhle řešit nemusíme. I letecké snímkování by se tohle týkalo. Tohle je konkrétní problematika dronů, protože, jak říkáte, mají leckdy až příliš velké prostorové rozlišení a když to teď jako hodně přeženu a zobecním, tak vás vyfotějí v plném detailu, jak ležíte na lehátku na zahradě, což naráží na spoustu legislativních věcí a právě i problematiky open, že nemůžete vždycky zveřejnit to, co byste chtěli v tomto režimu. Netýká se to satelitního. Jsou zveřejněny až na nějaké utajené oblasti v celé věře. A vy to můžete ještě nějakoby softwarově prostě zamazávat? To je dobrá poznámka. Můžeme, říkám to maskování, můžeme jisté části prostě jinými slovy odmazat. Některé oblasti by tímto stylem publikovat šly, ale narážíme zase na jinou problematiku. A to je třeba, jak jsem zmínil, že naše první pilotní lokalita je v rámci Krkonošského národního parku, tak v rámci KRNAPu je potřeba mít smlouvu o výzkumu. A smlouva o výzkumu vám zase znemožňuje zcela veřejně dát ty data, protože jste v podstatě sice vlastníky těch dat, když si ji pořídíte, ale autorská práva k nima a vydavatel toho povolení. Což je jako ale obecný trend a problematika, se kterou se potýkáte vždycky. Pokud budete pryč z
chráněných území čistým hospodářských lesa, tak by vám teoreticky, není to úplně s jistotou, ale teoreticky stačilo povolení vlastníka a dodržení těch GDPR podmínek. Takže nejdu se žádnou sestřelit ten dron, tak nebudeme rádi. ne, samozřejmě jako reakce na, na problematiku dronů v rámci veřejnosti jsou různorodé. Jsou tací, kteří si uvědomují, že to je nějaký jako nutný technologický vývoj a bude toho víc a víc. Jsou tací, kteří jsou zásadně proti a hned na vás budou volat policajty, hned po vás budou něco házet. Je to dvojsečný, protože my povolení máme, jinak bychom tam nelítali, takže pokud se něco takového stane, tak jsme v právu my, i když se to jako někomu nelíbí. Což se ale zase těžko vysvětluje těm lidem na místě, kteří jsou rozhořčení a přiběhnou za vámi. Když máváte povolení, tak většinou nemají čas vyčíst. Já mám jeden dotaz, Čepo. Ano. A jaká je vaše osobní motivace k otevřenému disku? Je to pracnější, časově náročnější, složitější a přesto se to hledí? Já opravdu nevnímám moc, že by to bylo časově náročnější a pracnější, i když v základu asi je. Pokud na tu myšlenku přistoupíte od začátku, tak to vlastně pracnější není, protože to berete jako svoji práci, kterou děláte. Děláte nějaký výzkum, ten výzkum publikujete tím, že jsme na univerzitě, tak ho musíte publikovat v rámci nějaké odborné studie, nějakého časopisu, protože za to jste jako výzkumní hodnocení. Ale nutná ruka nebo ruku v ruce s tím jde, že chcete ty výsledky nějakým způsobem popularizovat, diseminovat, to znamená, že s tím pojedete na konferenci. Můžete s tím jít na seminář tím dětem, což uznávám, musíte do toho být trošku jako nadšenec, asi to nejdlejší výborové. Takže v důsledku to asi časově náročnější je. Když se s tou výsledkou smíříte, tak v podstatě už nepřemýšlíte asi jinak. Chcete vlastně i ten výsledek popularizovat. Občas se setkáváme s tím, jako argumentem, že je to právě takovým tím strachem, že když je všechno jako publikovaný a mám dispozici veškerá svoje data, Google a všechno, tak mi někdo jako přijde a bude mi do toho šťourat, bude mi to prostě kazit, bude mi dávat hnusnou zpětnou vazbu, kritizovat mě, dokončí to, nebo případně, když publikuju data, tak mi z toho někdo se píše ten článek dřív než já. Tak jestli jste to řešili, jestli jsou strach, nebo jste se setkali s nějakým hnusným rejpalem? Popravdě nesetkali. Z té odborné komunity po těch konferencích, tak tam to vlastně konference z pohledu toho výzkumníka jsou velmi cenným nástrojem toho, jak získat jeho relevantní zpětnou vazbu, protože to může být sice šťoura, ale pokud jako je to vědec, tak ví, který komentář vám dává smysl a který ne. Tím, že my jsme tu metodiku certifikovali, tak máme nějaké oponentské posudky na ní, z čehož jsme si vzali jako sami nějakou zpětnou vazbu do těch dalších výstupů. A tím, že s tím jako mluvíme otevřeně o všech, tak si myslím, že když vlastně jako zveřejníte úplně všechno, nebo skoro všechno, tak vlastně už není nic, co by na nás šlo vyšťourat. Když zveřejníte jenom část, tak se tam jako najde někdo, kdo si došťourá ten zbytek. Ale když jako dáte úplně všechno, tak vlastně není o co se opřít. Protože vy i na přiznáte, že vám prostě vyšly ty výsledky, ty metodiky s nějakou mírou nejistoty. A řeknete, fajn, tady jsou jasná metodika, jasné výsledky, garantujeme to 85%. Třeba. To znamená, že tam je jako jistá volnost, která je šťouratelná, ale my jsme ji jako veřejně přiznali, že tam prostě je. Spokojené. Máte nějakou zpětnou vazbu, kdyby se to už jako používalo v praxi? My jsme tady narazili na jeden problém, respektive na dva problémy. U těch malých vlastníků lesa, kde byla pozitivní vazba ve smyslu skladná a je ty výstupy velmi použitelný v praxi, že si chodíte s nějakým tabletem, mapovým podkladem, potom si porostu, musí být ten vlastník lesa trošku technologicky nadšený. Protože když je to klasický lesák v kamizolce a vy mu dáte tablet do ruky, tak tady jdi, tak prostě nebude. Bude zásadně proti. To znamená, že narazíte trošku na staromilce a odpůrce těch technologií, kteří to prostě a priori nechtějí, že si to radši obejdou sami s papírovou mapou, což je samozřejmě jako v pořádku.
A v případě těch velkých institucí ala Lesy České republiky, tam jsme to jako dvakrát, třikrát vyzkoušeli nějakým pilotním projektu. Skončí to vždycky na tom, že oni nám poděkujou a ta spolupráce v podstatě nepokračuje. Protože jako v případě této instituce je to tak velký kolos, kde, a teď se pouštím na tenký let, ale je jako spousta věcí rozdělených dopředu. Takže jako narazíme na to, že jim by se to sice bylo, ale prostě ne. Protože tak, protože systém by to a taky nehledě na to, že kdyby to skutečně jako se nasadilo do praxe a kdyby to skutečně na 100% fungovalo, což je čistě hypotetická varianta, tak by to jako mohlo sebrat pár lidem práci, protože prostě nechci říct nahradit, ono vždycky bude nutné nějaký jako terénní průzkum, jo. Ale mohlo by to, kdyby se to dotáhlo úplně dokonce, jako zrychlit ten proces, tím pádem jako nahradit nějaký pracovní pozice, což se jim žádný. To na tom svým. Tak jo, skvělý. Tak já moc krát děkuju dnešním přednášejícím, protože jste na nás udělali čas. Děkujeme. A že nás seznámili s jejich zajímavým projektem a také když si přístupem vlastně otevřené vědě jako otevřené přístupu. Také děkuji vám, že jste se k nám dneska připojili, ať už osobně, tak i online. A chtěla bych vás tímto ještě pozvat na zítřejší část, vlastně poslední přednášku v rámci letošního Open Access Weeku, která se zabývá právě využitím otevřených dat, otevřeně dostupných snímků, a která teda jenom upozorňuje, bude v anglickém jazyce a bude probíhat online. Ještě jednou vám moc děkuju. Na snímku vidíte e-mail, na který se můžete obrátit v případě, kdyby vás napadalo cokoliv v otevřené vědě, nebo například i v rámci dnešní přednášky, a budu se na vás těšit někdy příště. Možná rovnou zítra, anebo někdy na nějaké další jiné akci. Ještě jednou hezký den přeji a naschledanou.